Takže ahoj a vítejte u našeho 5. dílu ze hry Game Developer Tycoon a naší herní výrobny, naší herního studia Gradon Game. Nicméně my pokračujeme, pokud si to nepletu, tak jsme minule, myslím, skončili asi 8. hrou a máme 548 fanoušků, můžete vidět, a hotovostně teda teďka mám u sebe 11 200. No a nám nezbývá nic jiného, než aby jsme si vytvořili novou hru. Skončili jsme minulý díl, že jsme vydali 2 díly hry Blood Ninja, tak časem uděláme třeba 3. díl, no uvidíme. Nicméně my se jdeme zvolit téma. Já nevím, jestli jsem minulé trakou zkoumal, stek abych asi neměl, takže dáme něco vesmírného. Star Game, nebudu se s tím nějak prčit. Zvolíme se, jmenuje pane žánr. Žánr bych mohl třeba dát asi jaký. Uděláme to například vesmírný simulátor, OK. A zvolíme si platformu. A my už máme licenci, dámy a pánové, na Masterové. Takže uvidíme, jak se nám tato licence podaří. Nicméně náklady máme na to Masterovéčko, takže já půjdu do Masterovéčka. Nicméně dáme dále 2D grafika, no a my zahájíme vývoj. Uvidíme, jestli nám tato hra vynese něco. A už jsme min 28 000, to se mi vůbec nelíbí. Což si mi ale vůbec prostě nelíbí, nevím teda proč, ale už minus 36 000, no. Náklady jsou bohužel velké, ale ještě máme pořád 14 000 rezervu, dámy a pánové, ještě máme pořád 14 000 rezervu, takže třeba se nám to nějak ještě, že to třeba úplně nepůjde až do extrémního minusu, nicméně to uvidíme. Teďka ještě pořád máme 14 000, dámy a pánové, grafika by měla být taková dobrá, zvuk vesmírný simulátor, že zvuk měl by statický design světa, nebudeme až tak řešit. No, už jsme minus 41 000, takže uvidíme, 49,8. Ale to jsme udrželi jsme to, co jsme potřebovali, teď se hlavně zbavit těch všech chyb, no a my můžeme hru vydat a taky ji dokončíme. Málo jsme byli v nepříjemné peněžní situaci, ale my jsme ji ustáli. Já teda přeskočím, máme dokonce několik nových úrovní, což si myslím, že je nádherné. No a my vydáme hru, no a uvidíme, jaké budeme první. Vidíme, že jste sakra. Budeme muset opět si půjčit. A budeme zase muset, že nám vrátit s malým úrokem 25 000 za 2 měsíce. Wow, tak to bude OK, no. My to tady obdržíme. Dostaneme se trochu zase třeba do nějakého plusu. Uvidíme nějaké hodnocení naší hry Star Game. Dobrá hra, což je super. Napevně máme další hodnocení. Má potenciál, což je druhé kladné hodnocení. Další hodnocení této hry, zábavná, dámy a pánové, vypadá to více svížně. A čtvrté hodnocení, líbí se mi, dámy a pánové, tato hra se nám nejspíš povedla. Takže si myslím, že by mohla mít i dobrý výnos a my se z těch dluhů možná i dostaneme, dámy a pánové. Bude to super. Wow, už máme dokonce, teď už máme 20 000, tyjo, tak to máme úplně nádherné, dámy a pánové, 30 000 kusů této hry jsme vydali a pokud to bude takovýmto tempem, tak se klidně můžeme dostat i ke 40 000, pokud to bude stoupat takovýmto neuvěřitelně nádherným rychlým číslem. Nintendo dnes představil nástupce populární konzole TES. Konzole bude mít 16-bitovou grafiku, zvuk. Naší novinkou jsme rozhodli dát Super TES. Fanoušci celého světa se na novinku těší a vypadá to, že nebudou zklamáni. OK, ale nám rapidně přibírá fanoušků, už jich máme 760, což je úplně nádherné číslo, a kusu hry se prodalo už bezmála 45 000, což je nádherné. Částka minus 98 000 byla odečtena z našeho účtu, což si myslím, že není pro nás žádný problém, dámy a pánové. Dluh jsme splatili, takže jsme se z dluhu dostali a máme ještě pořád nádherných 212 000 na našem kontě. A prodej hry Stargame byl v obchodech ukončen a prodalo se 44,639 kusů s tržbami 312 508, což si myslím, že dámy a pánové, úplně nádherné číslo. Na to, že nám ještě přibylo bezmála, nevím, asi 200 nebo i možná 3 fanoušků, takže dámy a pánové, já nevidím v tom žádný problém. No a to by bylo k naší první hře všechno. A tím to nekončím, teprve máme začátek. Jak na hodiny, abych viděl, za jak dlouho by to tak mělo skončit, no a já mám ještě nádherný čas, takže není důvod končit, nicméně my si teďka dáme zakázku, takže musíme zase ukázat, že umíme ještě, že mimo her umíme i prostě přijímat cizí práce.
Nintendo dnes vydává svůj nejnovější konzoli Super DS. No, tak snad ten Super DS bude opravdu super. Nicméně náš borec tam teďka robí práci, nicméně má hodně práce, jak to tak vypadá. Nicméně chce totiž přímo další zakázku a zase si něco málo třeba přivydělat. Dílo bylo nesplněno, OK. No, nevadí. Nepodařilo se na to zakázka, to nevadí, ale my tedy můžeme jít vyzkoumávat, což bude určitě potřeba. A vlastní herní engine ještě nemůžeme, ale my můžeme už marketing, vyrobatelství, což si myslím, že bych určitě do toho se měl pustit, no a třeba se zase trošku někam posuneme, už bych se doopravdy z této zarudné hnusné garáže chtěl dostat, no i když asi peníze nám rapidně začínají klesat, ale chceme něco dokončit. Úspěšně jste vyzkoumali marketing, úspěšně jste přistupněli marketingové možnosti, reklamy jsou dostupné pouze po dobu vývoje hry v akčním menu. No tak to je super, dámy a pánové, to je úplně super. Co bychom ještě mohli vyzkoumovat? Nové téma si hodíme, dámy a pánové, ani nové téma nemůžu, tak to je hodně smutné. Já ještě zkusím, dámy a pánové, zakázku. Ještě si zkusíme jednu zakázku, jako bude to takovej risk, ale než se pustím do další hry. No, okay. Máme tu nabídku, dámy a pánové, my tu máme nabídku, zase šifrovanou a my jde šifrujeme. Toto je speciální nabídka, našim agentům se podařilo zpřístupnit některé důležité systémy jednoho z konkurentů. Pokud chcete hrát vývojářskou válku, pošlete 150 tisíc na náš kódovaný účet a my je sabotujeme. Máme pár 150 tisíc je moc, to já odmítnu. Obávám se, že kdybych poslal 150 tisíc, tak bych nemusel dopadnout úplně dobře. Což já samozřejmě chci dopadnout dobře, protože už máme přece nějaký pocit fanoušku. Díky, že jste se o to s námi postarají. No určitě vám začneme 20 tisíc korun, takže super, zakázku jsme, dámy a pánové, splnili. No a my se tedy můžeme asi pustit, tak to tak vypadám, do nové hry. A zvolíme si opět téma. Kouknu teda, co máme na výběr. No a my bychom mohli, dámy a pánové, ninju, dáme Blue Ninja 3, dámy a pánové. Vydali jsme dva Blue Ninja, oba dva se líbili, ale tak proč nepokročit do třetího dílu. Pokud se tato série líbí, lidi to chcou, pěkná hratelnost, pěkná hra, tak vydáme třetí dílo. Blue Ninja 3 na světě, zvolíme žánr. Co to bylo, myslím, akce? Blue Ninja, jo, to byla myslím akce, nebo no, dáme akci. A zvolíme platformu. Jo, dáme pro mě, máme teďka hodně na výběr, jo, ale super test. My jsme se teďka dali na hodně, ale hodně velký výběr, takže já to zkusím dát na super testa. Aha, jo, my potřebujeme 50 tisíc. A nebo dáme, dám to prostě 150 tisíc do toho dám. Myslím si, že bych to nemusel být žádný problém, protože potřebujeme zase získat nějakou tu licenci a na test už to je zbytečné, protože je nová verze Master B, máme PCčko, máme a potom ty přenosné z konzole Venagir a Gamelink, no to se uvidí. Dáme pro mě se něco nepovedlo. Já jsem chtěl, ale já neskončil jsem a uhry. Ve všech médiích to bzučí, nejhevější novinka z výstavy zábavy. Vodní společnost známá hlavní svojí černou elektronikou překvapivě představila prototypy jmenovou Play System. Zajímavé. Dle všeho Vony spolupracoval s Ninmentem, tvůrcem oblíbených konzolí TES a Super TES a vytvořili de facto Super TES s CD mechanikou. Měla by být první konzole s CD mechanikou vůbec. Novináři po celém světě jsou zmatení. Je tomu pouhý den od oznámení Vony a Ninmenta na výstavě zábavy, že spolupracují s Play Systemu a teď jen všem kysnou úsměvy. Ninmento dnes oznámilo, že projekt ruší a místo toho hledají nové partnery. Říká se, že distribuční údajně znevolňuje Ninmento a dávalo příliš velkou kontrolu Vony. Tohle bude zřejmě konec Play Systému. No a to mě docela urytí, dámy a pánové. My jsme skončili u té hry, takže já opět to tady musím všechno dát. Ninja, akce, zvolíme si platformu, hodíme to na Super Tessa. No a název teda bude Blood Ninja s číslem 3. Blood Ninja 3. OK, Ninja, akce, Super Test. Takže dáme dále. Dáme 2Dčko, grafiku, zatím pořád nemáme na výběr, ale už máme minus 70 tisíc, takže se zase lehce dostáváme. No uvidíme, hratelnost by měla být lepší, no tady Blood Ninja můžeme trošku u tohohle zvednout, ale nebudeme nějak kráčet moc rychle, uvidíme. Nicméně se nám to vytváří a už se do toho pouštíme, no obávám se, že se možná zase dostaneme do minusu, ale to se mi za 2 měsíce stáhnou testu z trhu, no takže ještě jsme na ten test nezačali nic vyrábět, proto jsme to taky dali na super test. No tak necháme to takhle a pustíme to dál.
uvidíme, jak se cítí náš borec u tohoto starého zakrslého kompu, u kterého vyrábí myslím 9. nebo 10. hru. No uvidí, snad si s tím poradí co nejlépe. Blood Ninja 3 bude brzy na světě. Tady si zkusíme trošku přidáme, pane, tady trochu přidáme, až uvidí prostě, že mína to máme. Jsme tady v mínuse, no minus 4,3 tisíc, což není až tak hrozné. No a hra už bude brzy dokončena, ještě tam necháme ty nějaké chyby opravy, něco dodělat, uvidíme. Musíme do této hry věnovat co největší počet, až se nám tato hra opět povede. Test již nemá oficiální podporu, no takže test skončil, nicméně my dáme dokončit. No a uvidíme, jak se nám třetí díl hry test povedl. A vidíme, že to je nový rekord, takže třetí díl testu bude nejspíš opět. Opět máme několik nových úrovní a možná ještě o jednu nebo o dvě víc než v minulé hře, co byl ten Stargame. Takže uvidíme. První hodnocení naší nové hry Blue Ninja jsou tady. Takže koukneme se, jak to naši recenzanti 4 hodnotí. Zábavná, což je kladné. Další hodnocení bude... Ale výstřední, ale dobrá, takže takové střední hodnocení, dáme panové, velmi zábavná, což je kladné hodnocení. A další hodnocení bude super, takže 3 kladná hodnocení a jedna střední, myslím si, že minimálně 30 tisíc této hry určitě prodáme. No nicméně, nechme se překvapit a prodej už jde nahoru. Jde neskutečným množstvím nahoru a k 30 tisícům rozhodně dojdeme. No, i když možná to nebude, no nevím, jo 100%, a možná i k 35 tisícům, no což píš určitě. No, 40 tisíc už to je asi jasný, takže myslím si, že peněz budeme mít hodně, už máme přes 1000 dámy a panové fanoušků, což je super, máme 1100 fanoušků, což je úplně, ale úplně fascinující a nádherné číslo. Já koukám jenom, ještě se podívám na něco zatím, dokud se bude náš... Dáme pro mě, možná dojdeme k rekordu, ne, nedojdeme, ale skoro jsme prodali 50 000 kusů našeho třetího dílu. Prodej Bunja byl v obchodech skončil, prodalo se 47 000 kusů s tržbami 332 000, což si myslím, že je úplně, ale úplně nádherné číslo. A já kouknu tady dál, a my si zkusíme najít zakázku. No, máme tu další zakázku, takže ji přijmeme a uvidíme, třeba se nám podaří. Zjistili jsme 8100 fanoušků, určitě přesto, že jo, takže jako nádhera, zatím se nám daří. A bohužel je to konečná sankce v hodnotě 5000, bohužel, takže tato zakázka se nám tedy opět nepovedla, ale to nevadí. A my se tedy koukneme do výzkumu, máme peníze, vlastní herně, že nemůžeme, ale můžeme nové téma. A my si dáme téma vlkodlaci, jo, to vypadá na mě parové, uděláme si nějaké nádherné vlkodlačí upíří a nevím, jaké je téma, nicméně borec se nám do toho hned pustí. Snad se mu bude dařit. A my se ještě pustíme do jedné hry a poté hře dnešní pátý díl ze hry Game Developer, jak ukončíme, ale ještě přece jenom nějakých pár minut máme před sebou. Nicméně tato série mě nehorázně baví, dokážu se u ní hrozně moc vykecat, takže prostě není tu ticho a je tu pořád zábava, pořád je to sledovat. Teď nevím, jestli jsme to udělali asi jo, a my se tady jdeme pustit na novou výzkum, koukám ještě na výzkum. Nic nového ze výzkumu, GameDev. No a tak ještě dáme panové jeden výzkum. Jo, prostě dáme ještě jeden výzkum, až si trošku ten náš borec taky zaskoume. GameDev. GameDev. Žánr GameDev. To je jako, že vytvoříme hru, ve které budou vytvářet oni hru. No tak jako OK. Určitě se v GameDevové téma GameDev, OK, to vím taky. No a my se vytvoříme nové hry. Dáme panové, zlejme si téma. Takže dáme si například ty vlkodlaky a dáme si něco českého, dáme, už jsme jenom dlouho nic, takže vlkodlačí roupě, třeba dáme si vlkodlačí roupě, bude to pro všechny, zvolíme si žánr, bude to nějaký vlkodlačí roupě, dáme si RPGčko vlkodlačí roupě a zvolíme si platformu, no a na co bychom to dáme šupli, na co bychom to šupli. Tady máme náklady 60 tisíc. Na přenos dáme úplně něco jiného, protože RPGčku na přenos by se asi moc hodilo. Hodíme to teda ještě jedno na ten super test vlkodlačí. Vlkodlačí roupě OK. Dáme dál. Grafika zůstává 2D. No a my se do této hry tady pustíme. Minus 70 tisíc jsme v nádherném plusu. Takže uvidíme. Nicméně tady příběh by měl být dobrý. Hratelnost taky dobrá, engine taky dobrý, takže tady teďka zkusíme dát prostě nějaké maximum, máme dost peněz, takže si to můžeme dovolit. Nicméně uvidíme, jak se nám bude dařit.
Máme tu další, takže dialogy ty nemusí být až tak vysoké, no i když, no. Design úrovně, ten necháme takhle a umělá inteligence by měla být plně dobrá, takže uvidíme. Uvidíme, dámy a pánové. 181 tisíc, OK, nádherné číslo. Už abychom měli první milion. Grafická úroveň, takže design světa, to musíme dát naplno. Grafiku taky dáme naplno a zvuk naplno. Prostě tohle musí být nadupaná hra, která nám prostě musí vidět co nejvíc. Aspoň se o to tady budeme chtít pokusit. No, ale to uvidíme. Se nám tam bude nějak zasekl, ale už se teda rozpohybovala plno, ale plno bublinek mu tam skáče, nicméně máme tam ještě 4 chyby, takže ještě ho to necháme doupravit. Oh, máš ještě něco na práci? Ano, ještě si dal hodil něco do designu, ale OK, hru tady dokončíme a uvidíme, jak se podařila. Bude nový rekord, máme nový rekord, dáme panové, máme 18 a 16, takže máme nový rekord, to je úplně nádherné a máme nový rekord někde všeobecně, to bohužel nemáme, no ale my tady vydáme hru a uvidíme, jak si tato hra povehla. Takže Vlkodlačí ropy má své první recenze, takže jdeme se na ně podívat. První recenze je zábavná, což je kladné. Druhá recenze bude jaká, to by mě více zajímalo. Mohlo by to být lepší, no takže taková spíše středně horší. Další recenze je nádherná, což je kladné, takže kladné a ta horší. A další recenze je výstřední, ale dobrá, no takže středně lepší hodnocení se dá říci, což není úplně špatné. Myslím, že z toho určitě nějaký pěkný počet naší nějaké pěkné nádherné sumy dostaneme, aspoň tedy doufám. Máme 1200 fanoušků, což je nádherné číslo a naše hra se taky pohybuje a nádherně se prodává. Prodalo se dalších už nádherných 30 000 kusů, no a uvidíme, kam to tedy bude pokračovat. Myslím si, že těch 35 000 kusů bychom měli určitě prodat. No a už to máme tady za sebou, OK. Ještě k tomu taky až takových už pomalu 400 000 budeme mít, což je nádherné číslo. Což jsem si vždycky přál mít prostě už dost peněz, no to se nám teda teďka konečně podařilo, ale to se uvidí. OK, prodej Vlkodlačího loupy v obchodě skončil, podalo se 37 000 kusů s tržbami 264 000 korun, máme tu další nabídku, dámy a pánové, my to rešifrujeme, toto je speciální nabídka, naše agenti to vypůjčí nějaký fakt zase do 28 000, no, převedeme 28 000, blablabla. Je potěšený s vámi obchovat, úspěšně si to malý rytmus. Dáme panové rytmus, bude. Ještě si k tomu dáme panové možná zaspíváme. No to se uvidí. 1300 fanoušků, nádherné číslo, 373 tisíc, taky nádherné číslo, žádné dluhy. Nádherná hra. Oproti té naší první, která se prostě nepovedla, byla to má první hra. Nicméně my dáme výzkumu, do výzkumu. A nový herní engine nemůžeme, nové téma můžeme. Takže my si dáme například výzkum, máme divoký západ, takže dáme si potom příčinit nějakou kobojovku. Já teďka ještě udělám nějakou zakázku a to bude pro dnešní všechno. Hodnes oznámil jejich vlastní konzoli pojmenovanou PlayStation, dámy a pánové. Blížíme se prvnímu PlayStationu všeobecně, což vypadá nádherně. Společnost poté, co Nintendo původně projekt zrušilo, zcela přepracovala jejich prototyp. Prvotní prototyp. Nový PlayStation je vlastníkem výrobky Vony a přijde s CD-ROM mechanikou a 30-bitovým procesorem. Odborníci z branže tvrdí, že právě tato konzole by mohla být počátkem nové generace. Nintendo odmítlo komentovat Play System na trh vstoupí za 2000. Aha, Play System, OK, mě panové. Play System, ale vypadá to prostě podobně už trochu jak PlayStation. Já jsem to jenom ho špatně přečet, Play System. Nový výzkum k dispozici, no to je super, nový výzkum zase k dispozici. Už jsme se vyzkoumali nové téma Divoký západ, což je super. Koukneme teda na nový výzkum, nevěno co můžeme, herní design, pokračování, ještě nemůžeme. A nové téma, můžeme, ale nalážím to kašu. Já se nám tady ještě jednu zakázku, uvidíme, co se nám tam ukáže. Máme tu naše ještě zakázku, takže se do ní pustíme. No a to by bylo pro dnešní díl všechno. Takže pokud se vám dnešní díl líbil, zanechte like. Nebo pokud ještě dáváte odběr, určitě si můžete přidat do videa. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte dolů do komentářů napsat. Nicméně Vodnindes vydává svoji nejnovější konzoli Play System. OK, máme tu nejnovější konzoli Play System. A díky za rychlou práci, naučím vám začneme 20 000 korun, takže nádherně jsme splnili i úkol, který nám byl zadán. No a to by bylo asi pro dnešní video všechno, už abychom se už opravdu posunuli z toho garáže. Snad se nám to už bez jí povede. Nicméně to by byl teda pro dnešní pátý díl z hry Game Developer Tycoon všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte tedy like a to už jsem vlastně jednou říkal. Takže bylo by to všechno, mějte se pěkně a čau.